Provedeme vás náročnou rekonstrukcí pražského Negrelliho viaduktu. V legendách se zaměříme na elektrickou lokomotivu řady 180. A v úžasných návratech se podíváme na samočinné závory. Za dobu, co vysíláme pořád Pozor vlak, jsem pochopil, že drtivá většina příznivců železnice prostě miluje dobu, kdy sice vlaky nebyly nikterak pohodlné, ale přesto ona vůně páry jak si zakódovala do našich hlav, že šlo o nejkrásnější období dráhy železné. A pak také ty jízdenky. Dnes je máte v mobilu nebo vytištěné na obyčejném papíru a mnoho z nás vzpomíná na to, když jsme si kupovali na nádraží různě barevné lepenkové jízdenky a pan průvodčí je cvakal kleštičkami. Víte co? My vás do tohoto období v první reportáži přeneseme. Míříme do Rosic u Brna. Vítám vás ve svém domě a rád vás provedu svojí pracovnou, kde se nachází moje sbírka lepenkových jízdenek. Sbírka má celkem 100 000 kusů a vleze se do těchto 50 speciálně vyrobených krabic. Lepenkové jízdenky jsem začal sbírat přibližně v roce 1980. Přišlo mě to tehdy jako velmi zajímavý obor, který by se dal kompletovat. A zvolil jsem pro lepenkové jízdenky trošku netypický způsob sbírání, a sice podle jejich pořadových čísel. Aby bylo jasno, jízdenky se pro každou relaci vždy tiskly od čísla 00001 až do 100 000. A když byly všechny prodány, pak se číselná řada zopakovala. Všimněte si, že u jízdenky 100 000 byly strojově vytištěny všechny nuly a jedničku tam tiskaři dotiskli ručně. Jízdenka s číslem 00001 tu mám z roku 1977, z prvního dne, kdy začal platit korunový tarif. Jinak jízdenek s číslem 1, těch je nepřeberné množství, protože se vlastně vydávali nejprve. Ale dospět k jízdence s číslem 100 000, to už dalo kumšt. Tato jízdenka je vydaná v Brně na hlavním nádraží z pokladny číslo 15 a tu jsem si vydal sám sobě, protože jsem několik měsíců prodával lepenkové jízdenky a zrovna tam tato relace dobíhala. Která čísla Alanovi Bučkovi přesně schází, to se dozvíte na jeho webu. Bude neskutečně rád, pokud byste náhodou doma lepenkovou jízdenku objevili a obohatili tak jeho zajímavou sbírku. Za tu dobu se mně podařilo zesbírat 99 372 jízdenek, takže k dnešnímu dni ještě mě schází do sbírky 628 kousků. V té mé sbírce mám jak jízdenky naše, české nebo slovenské, tak jsou tam z celého světa, můžou být různého barevného provedení, různé druhy. To znamená, to, co v tu chvíli vyhodnotím, že je pro mě zajímavější, vzácnější, nebo je tam třeba nějaký chybotisk, prostě nějaká kuriozita, tak taková jízdenka má přednost. Slyšeli jste dobře, na jízdenkách najdeme řadu úsměvných chyb. Inu, jsme jenom lidé a člověk je tvor chybující. Tak jako třeba ve filatelii. Takže tady jsem třeba našel jízdenku z Doudleb nad Orlicí, kde je měna místo KČS uvedena KČC. Vedle je Jazefův důl. A poslední jízdenka, na kterou bych rád chtěl upozornit, byla jízdenka vydaná ze Sušice do Prostějova. Toto je nejstarší jízdenka mé sbírky. Je vydaná v Drážďanech, platila na jízdu do Prahy a vydaná byla 20. dubna 1893. Lepenkové jízdenky měly svůj vzorník. Jednalo se vlastně o jakýsi přehled možných typů a barevných provedení, tiskových provedení jednotlivých druhů jízdenek. Tento vzorník lepenkových jízdenek pochází z roku 1948, platil od 1. května 1948 a nahradil vzorník lepenkových jízdenek vydaný za války v roce 1944. Za první republiky byly pro třetí třídu jízdenky hnědé, pro druhou zelené a pro první žluté. V 50. letech po zrušení třetí třídy se hnědé jízdenky používaly pro druhou třídu a zelené pro první. Žlutá zanikla. V tomto obalu jsou rychlíkové příplatky, příplatky na spěšné vlaky a rychlíkové jízdenky. Rychlíkové příplatky měly šrafování šikmé a příplatky na spěšné vlaky měly šrafování vodorovné.
rychlíková jízdenka se vyznačovala červeným svislým proužkem. Jízdenky se dělily podle způsobu výdeje rovněž na nedělitelné, dělitelné s ústřížkem a v půli dělitelné. Nedělitelná jízdenka prostě se vydala cestujícímu, tam nebyla jiná možnost. Ale v řadě případů existovaly jízdenky s ústřížkem. Ten ústřížek se nacházel v dolní části jízdenky, byl naznačen čárkovanou čárou a pokud došlo k odstřížení tohoto ústřížku, ten zůstával pokladnímu v pokladně a musel se jim potom prokázat takzvanému kaserevizorovi, tak zbylá jízdenka platila jako poloviční. A třetím typem jízdenky byly jízdenky v půli dělitelné. Například tato jízdenka byla-li prodána celá, byla prodána za 25 korun a po rozstřížení platila vydaná jedna polovina za poloviční cenu, čili zde 12 korun 50 haléřů. Alan Buček dokáže o jízdenkách hovořit hodiny. Například o tom, jak se v 70. letech tiskli na nekvalitní chlupatý český papír a pak jsme se vrátili k německému. Že rozeznáte podle písma jízdenku vytištěnou v Praze anebo ve slovenských Vrůtkách. A najednou vám ukazuje neméně zajímavou sbírku 300 jízdních řádů. Nejstarším jízdním řádem mé sbírky je tento jízdní řád. Je z roku 1880 a zub času se na něm už hodně projevil. Zajímavostí je, že byl nalezen při bourání budovy ve zdejší těstárně. Abychom byli kompletní, musíme vám prozradit, že Alan Buček miluje železnici od malička. Pracuje u Českých drah, manželku poznal na dráze, bydlí v domě pro nádražáky v Rosicích, takže je vlastně logické, že se ve volném čase věnuje tomu, čemu se věnuje. Přátelé, prohledejte doma všechny zapomenuté kouty a pokud najdete lepenkové jízdenky, které se u nás prodávaly až do 9. června 2001, věnujte je Alanu Bučkovi. Je tu expresní přehled událostí na železnici. Správa železnic po celé České republice zvyšuje stupeň zabezpečení na přejezdech, které vytipovala jako potenciálně rizikové z hlediska možných střetů automobilů s vlaky. Jedná se o doplnění výstražníků, instalaci závorových břeven a také o nový typ břeven z kompozitních materiálů s blikajícími LED svítilnami po dobu výstrahy. I když je železniční přejezd podle legislativy křížení železnice se silnicí, o bezpečnost na přejezdech se v drtivé většině případů stará pouze Správa železnic. Ze strany správců silnic jsou opatření téměř nulová. V Lužci nad Vltavou byla na začátku května osazena ocelová konstrukce prvního zdvižného železničního mostu v České republice. K usazení byl použit největší pásový jeřáb své kategorie, protože most má rozpětí 25 metrů a váží 134 tuny. Po osazení technologií zde budou moci proplouvat až 7 metrů vysoké lodě. Vlaky po zdvižném mostě poprvé projedou v červenci. Správa železniční dopravní cesty odstartovala opravné práce na traťovém úseku z Lovosic do Chotiměře. Provoz zde byl přerušen v roce 2013 po sesuvu půdy. Důvodem opravy je obnovení víkendového železničního provozu v rámci linky T4 od 6. června, který bude zajišťovat dopravce AŽD. Bude jezdit každou sobotu, neděli a ve svátky 7 párů vlaků z Litoměřic, Horního nádraží do Chotiměře a zpět. Prioritně na tuto linku nasadíme renovovaný vůz Regiosprinter, který cestující znají ze švestské dráhy. A očekáváme tedy poměrně značný zájem turistů vzhledem k tomu, že nějaké omezení v létě to cestování zahraničí určitě nastane a předpokládáme tedy určitý růst zájmu turistů i o tuhletu krátkou linku, která vede poměrně krásným úsekem tratě v Opárenském údolí. V těchto dnech začalo natáčení druhého dílu dokumentu Záhada lokálek. Zatímco první díl se věnoval obecně lokálkám a problému jejich postupného rušení, druhý díl bude cílit na takzvanou kozí dráhu, u které zastavení provozu vyvolává emoce. Chceme vlastně na příkladu kozí dráhy, která se z nesmyslného důvodu nikdo na ní nechce pustit vlaky a my odhalujeme tu záhadu, proč to tak je a na základě tohohle jednoho příběhu chceme vlastně divákům nabídnout i pokračování, které dořekne to A, co začal první díl. Druhý díl dokumentu Záhada lokálek Kozí dráha by měl mít premiéru na začátku roku 2021. A teď si prozradíme výherce 3 hrníčků magazínu Pozor vlak.
Díváte se na model ikonického Negrelliho viaduktu v Praze v měřítku 1:87, který byl uveden do provozu 1. června 1850. Původně měl stavbu viaduktu řídit železniční stavitel Jan Perner, ovšem po jeho zbytečné smrti, kdy při jízdě na schůdcích vlaku hlavou narazil o návěstní sloupek, převzal stavbu inženýr Alois Negrelli. Most, který v reálu spojuje Masarykovo nádraží s městskou částí Bubny, je prvním pražským železničním mostem přes Vltavu. Současně je svou délkou 1120 metrů nejdelším českým železničním mostem a do roku 1910 byl nejdelším mostem Evropy. Není divu, že je zapsán v seznamu nemovitých kulturních památek. A není divu, že po téměř 170 letech potřeboval citlivě, ale současně kompletně zrekonstruovat. Po 170 letech v podstatě byly poškozená izolace, popraskané zdivo, veškeré materiály byly degradovány, samozřejmě na mostě byla snížená rychlost. Prostě celkový stav té konstrukce, jeho životnost byla totálně technicky vyčerpána. Vraťme se do roku 2017, kdy v červnu započala kompletní rekonstrukce. Novináři ze zpravodajského portálu iDnes.cz zde tehdy natočili následující záběry. Rekonstrukce Negrelliho viaduktu v centru Prahy dospěla do své třetiny. Opravy se provádí pod dohledem památkářů, ale zároveň tak, aby vyhovovaly současným stavebním postupům a bezpečnosti železničního provozu. Sanací prochází všech 99 kamenných oblouků. Zbourané jsou mosty přes ulici 1. Pluku a Křížíkovu. Budují a opravují se jednotlivé klenby oblouků. I když před vlastní rekonstrukcí probíhaly podrobné stavebně technické a památkářské průzkumy Negrelliho viaduktu nejenom v částech, které jsou běžně dostupné, ale dokonce i pod vodou, klenby se nakonec ukázaly jako největší brzda celé rekonstrukce. Plány oprav jsou totiž jeden příběh a až do jakékoliv památky takzvaně kopnete, odehrává se zcela jiný příběh. V rámci projektu byl navržen dodatečný restauratorský a stavebně technický průzkum. Na základě tohoto průzkumu bylo rozhodnuto, že místo původně uvažovaných 14 kleneb bylo nutné přestavět a kompletně zrekonstruovat kleneb 19. Shodou okolností ty 4 nejhlavnější klenby, ty problémy, byly tady na autobusovém nádraží Florence, kdy v podstatě ty klenby, které tvoří, řeknu, vjezd a výjezd toho autobusového nádraží, ty sousední klempy musely být také sneseny, což přineslo velkou časovou komplikaci a v ní hlavně bylo to velké zdržení. Asi nejatraktivnější podívanou celé rekonstrukce bylo pro novináře, ale i náhodně procházející lidi osazování nové ocelové mostní konstrukce přes ulici 1. Pluku. Nejdříve stavaři přivezli na místo postupně 9 dílů, které byly sestaveny a svařeny, a poté mohla začít vlastní akce. Most přes ulici 1. Pluku byl osazován v nočních hodinách někdy v květnu loňského roku a pro osazení tohoto mostu byl využit největší kolový jeřáb v České republice. Celý most totiž váží 169 tun, má rozpětí téměř 35 metrů a navíc bylo usazování zkomplikováno šikmostí jeho konstrukce. Uložení na 6 kalotových ložisek se ale podařilo na výbornou. Rychlost původní byla vzhledem ke stavu toho objektu zhruba 40 km za hodinu. Ta plánovaná je potom 60 km. Není to bůh ví jaké zvýšení, na druhou stranu tady v tomto případě nejde o rychlost, jako o celkový stav té konstrukce, zvýšení třídy zatížení průjezdného průřezu a tak dále a tak dále. Takovým jakoby momentem, který zásadně řeknu přenese jako menší vibrace do okolí a tak dále, je vložení potom antivibrační rozloží pod konstrukci železničního svršku. Hlučnost snižují také tyto pryžové hranoly umístěné z obou stran kolejnic. Jde totiž o absorbéry hluku. V rámci rekonstrukce Negrelliho viaduktu byly také kompletně vyměněny všechny prvky zabezpečovacího zařízení, které následně byly připojeny k již existujícím technologiím, které zabezpečují Masarykovo nádraží. Namontovali jsme přes 10 km kabelů, včetně optického kabelu. Je namontováno 11 představníků, 13 návěstidel, včetně
včetně jednoho krakorcového návěstidla a máme 13 počítacích bodů. Toto je stavědlo číslo 4. I to stavaři museli opravit dle požadavku památkářů, protože jde o jedno z mála dochovaných zařízení, které dokumentuje dobový stav řízení železničního provozu. Příběh stavědla číslo 4 je od počátku zahájení rekonstrukce trošku pikantní. V podstatě potom to tady byl přerušen provoz, okamžitě se nám do ní nastěhovali lidé bez domova a stavědlo vyhořelo. Čili muselo se speciálně znova nákladně staticky zajistit a samozřejmě rekonstruovat v té podobě, jak ho dneska vidíte. Ale jeho využití z hlediska dopravní technologie nebo funkce stavební už nemá žádný význam. Chvilku se uvažuje o nějakým reprezentativním využití, ale vzhledem k jeho poloze a přístupu je to v podstatě vyloučený. Náročná rekonstrukce ikonické železniční stavby se z původních zhruba 1 miliardy korun nakonec vyšplhala na 1,9 miliardy korun. Stojí zatím celá řada nečekaných zjištění až během oprav, jako už zmíněný mnohem horší technický stav oblouků, náročné úpravy projektu z důvodu chybějící technické dokumentace viaduktu, dodatečné archeologické průzkumy, nečekané výkupy pozemků a tak dále. Nicméně vše se podařilo, zatěžovací zkoušky dopadly na výbornou a 1. června, tedy přesně po 170 letech od zprovoznění viaduktu, se na něj vrátí vlaky. A pod oblouky se v následujícím období vrátí život v podobě restaurací, klubů, galerií a tak dále. A jak dlouho podle správy železnic Negrelliho viadukt vydrží ve skvělé kondici? Ty stavby my rekonstruujeme minimálně, řeknu, na 50 let. Já si myslím, že potom, jak ta konstrukce je provedená, si myslím, že troufnu si říct, že k dalších 150 let určitě vydrží. Ahoj všem. V dnešním díle Legend si budeme povídat o albatrosech. Ovšem pokud se někdo z vás těší na povídání o elegantních modrých parních lokomotivách, asi vás zklamu. Řeč bude o našich prvních elektrických šestikolácích řady 180 z výroby řady E699-0. Nacházíme se ve druhé polovině 50. let minulého století, kdy probíhala elektrizace hlavní trati Praha-Košice. V plzeňské lokomotivce Škoda zároveň končila výroba prvních univerzálních stejnosměrných lokomotiv, známých bobin dnešní řady 140. Tyto jinak úspěšné lokomotivy ale výkonově nestačily pro vozbu těžkých vlaků na horských úsecích železniční magistrály. Státní dráhy ČSD se proto rozhodly objednat ještě výkonnější a šestinápravové elektrické lokomotivy. Obdobná objednávka přišla do Plzně také ze Sovětského svazu. K podání objednávky došlo v roce 1957. Lokomotivy měly nést označení řadou E698-0 a měly mít maximální rychlost 120 km za hodinu. Po technické stránce je Albatros šestinápravou skříňovou elektrickou lokomotivou na stejnosměrný proud o napětí 3000 V. Lokomotiva má 2 čelní kabiny obsluhy a mezi nimi strojovnu, v jejíž jedné bočnici bylo vůbec poprvé použito otevřených žaluzí. Hmotnost lokomotivy je 119 tun, nejvyšší rychlost byla rekonstrukcemi snížena na 90 km za hodinu a výkon je v případě lokomotivy s dnešním číslem 001 3048 kW. Druhá lokomotiva má výkon 2610 kW. V prostorné kabině obsluhy vévodí důmyslně řešený, dnes bychom řekli ergonomický řídící pult. Jízdní stupně se zadávají pomocí volantu řídícího kontroléru, který má 40 jízdních stupňů. Specialitou Albatrosu je také tady to malé okénko, které žádné další šestikoláky nemají. Ve strojovně můžeme kromě kompresoru a ventilátoru chlazení trakčních motorů a odporníků najít především elektrické přístroje trakčního obvodu lokomotivy. Hlavní kontrolér, směrový přepínač, bloky ochran, šuntovací kontrolér a další prvky. Zajímavé je také řešení podvozků lokomotivy, které se u obou prototypů lišilo. Primární vypružení zajišťují listové pružnice, ke kterým jsou pro změkčení vypružení u lokomotivy číslo 01 připojeny šroubovité válcové pružiny. U druhé lokomotivy tady byly z výroby silentbloky. Sekundární vypružení u lokomotivy číslo 01 zajišťují listové pružnice
U lokomotivy čísla 02 jsou namontovány vinuté pružiny. Obě prototypové lokomotivy byly v plzeňských závodech Vladimíra Iljiče Lenina vyrobeny koncem roku 1958. Kromě nich opustili výrobní závod také další dva téměř shodné stroje pro Sovětský svaz, označené řadou ČS2. Už v době jejich prvních zkoušek upřesnili státní dráhy své požadavky na sériovou výrobu těchto lokomotiv, kdy především požadovali snížit maximální rychlost na 90 km za hodinu ve prospěch navýšení tažné síly. Proto prošly oba české prototypy úpravami podvozku a zároveň byly přeznačeny na řadu E669-0. Ovšem protože jako první prošel touto úpravou druhý prototyp, obě lokomotivy si vzájemně prohodily inventární čísla. Už za běžného provozu v depu Česká Třebová pak byly v roce 1988 přeznačeny na novou řadu 180. Staršího z Albatrosu s číslem 002 si dnes můžete prohlédnout v depozitáři Národního technického muzea v Chomutově. Naopak my jsme si dnes představili mladší lokomotivu čísla 001, která je doma v Muzeu českých drah v Lužné u Rakovníka. To bylo k Albatrosům vše a těšíme se na viděnou u příštího dílu. Unikátní záběr přejezdu na pražské Palmovce zahájil dnešní film, jehož tématem jsou světelná přejezdová zabezpečovací zařízení. Vraťme se ještě na přejezd úvodu. Vlak zde nejezdí od roku 1972, ale výpravní budovu Prahy-Libně dolního nádraží na místě najdeme i dnes. Ušatá v čele vlaku je podle odborníků pravděpodobně 464 076, tehdy z depa Jihlava. Velká hustota úrovňových přejezdů a stále se zvyšující frekvence na železničních tratích i silničních komunikacích si žádá, abychom věnovali zvýšenou pozornost otázce zabezpečení přejezdů. První světelné přejezdové zabezpečovací zařízení u nás, systém Freeba, bylo instalováno v roce 1934 na trati Otrokovice-Vizovice. Naším tratím ale královala mechanická zařízení s předzváněčem trojlístek, patentovaným v roce 1905 a s pohonem Liberta. To je ta známá klika na vajíčku, zavedená u ČSD v roce 1922. Mnohdy ale sloužily až do 21. století jednodrátové závory s předzváněčem konstrukčně vycházejícím ze 70. let 19. století. Z hlediska bezpečnosti by bylo jistě správné řešit tuto otázku mimoúrovňovým křižováním, to jest nadjezdy nebo podjezdy, ale toto řešení by si vyžádalo velkých investic. Dosavadní zařízení, která dosud z velké části zabezpečují úrovňové přejezdy, jsou závislá na lidském činiteli. Nejvyšším stupněm přejezdových zabezpečovacích zařízení jsou samočinné závory, jejichž činnost je plně závislá na jízdě železničního vozidla. Úrovňové přejezdy jsou křižovatky, kde se křižují dvě dopravní odvětví. Vzhledem k technickým vlastnostem a způsobu provozu má železniční doprava na úrovňových přejezdech jednoznačně přednost před silničním provozem. Podívejme se blíže na systém samočinných závor s celými břevny a příslušným zařízením na jednokolejné trati. Skutečný rozvoj zabezpečení přejezdu nastal po válce, kdy na trati Pečky Kolín bylo v roce 1953 instalováno první zařízení vzoru SSSR, vycházející z přejezdu Westinghouse. Takovéto zařízení vidíme i v našem filmu. Břevnová světla zmizela ze závor v polovině 70. let 20. století, kdy je nahradily odrazky. Ovšem dnes se k ním pokusně železnice vrací. Každé břevno má svůj vlastní stejnosměrný sériový motor, umístěný přímo ve stojanu závor, který pomocí převodu a spojky ovládá přímo závodová břevna.
Závorová břevna samočinných závor jsou opatřena 3 břevnovými svítilnami s červenými světly, která střídavě kmitají stejným kmitočtem jako světla výstražníků do obou směrů pozemní komunikace po celou dobu výstrahy. Konstrukce závor dovoluje při jejich uzavření v případě potřeby břevna závor nadzvednout, čímž je umožněno uzavřenému vozidlu opustit přejezd bez poškození závorových břeven. Závory jsou opatřeny světelnými výstražníky se 2 červenými světly a houkačkou. Vlastní zařízení pro ovládání závor je umístěno v relejové skříni přímo u přejezdu. Zde jsou také umístěny akumulátorové baterie, zajišťující činnost závor při přerušené dodávce elektrické energie ze sítě. Baterie je umístěna přímo u přejezdu, a to v bateriové studni nebo ve zvláštní relejové skříni. Pro stálou kontrolu stavu a činnosti závor se zřizuje v nejbližším dopravně obsazeném stanovišti kontrolní zařízení. Samočinné závory jsou ovládány bezprostředně jízdou vlaku nebo posunujícího dílu prostřednictvím kolejových obvodů, které tvoří tzv. Přibližovací, anulační a vzdalovací úsek. Pro případ déle trvající poruchy kolejových obvodů je umožněna místní obsluha závor. Po boku relejové skříně jsou v uzamykatelné skřínce umístěna tlačítka, kterými lze přímo ovládat obvod zapínacího relé a tím i závory. Tato tlačítka rovněž slouží udržujícímu zaměstnanci k dílčímu vyzkoušení správné činnosti závor. V případě místní obsluhy závor je nutné, aby se závorář dorozuměl s výpravčími sousedních stanic. Z těchto důvodů je na boku relejové skříně telefon, který je zapojen do traťového spojení. Účelem přejezdových zabezpečovacích zařízení není znemožnit uživateli pozemní komunikace vniknutí na železniční trať, ale upozornit ho zřetelnou výstrahou, že se k přejezdu blíží železniční vozidlo nebo vlak, kterému uživatel pozemní komunikace musí dát přednost. Slova, že přejezdové zabezpečovací zařízení nemá zabraňovat vjezdu, ale upozornit uživatele pozemní komunikace, platí dodnes, i když si řada lidí myslí opak. Tomuto požadavku musí vyhovovat všechny druhy přejezdových zabezpečovacích zařízení. V současné době tyto podmínky z hlediska železničního i silničního provozu nejlépe zajišťují samočinné závory. Na záběrech z posázavského Pacifiku jsme mohli vidět kromě stroje řady 423.0 lokomotivu 434 2345 s patrovými vozy BP dodávanými vagonkou v Budyšíně od roku 1962. V pravidelném provozu tyto vozy skončily v roce 2002. Dnes má Muzeum Českých drah jejich historickou soupravu. V příštích návratech se dozvíme, jak je důležité rozmlouvat podle předpisu. V zarážce řekneme pouze Bangladéšská železnice.
A z Bangladéše zpět do českých luhů a hájů. Zasoutěžíme si o 3 hrnky magazínu Pozor vlak. Ptáme se, dokdy se u nás prodávaly lepenkové jízdenky. Odpovídejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. června 2020. Mějte se krásně a železnici zdar. A pan průvodče cvakal kleštičkami. Víte co, my vás do tohoto období v první reportáži přeneseme. Tak ještě jednou. První lokomotivu pod číslem 002. Špatně. Dobrousit. Z Bangladéše zpět do českých luhů a hájů. Zasoutěží bez... Ne.